Zdravím, jmenuji se Tomáš a v dnešním instruktážním videu bych vám rád představil výrobky, které vyrábíme na zmražené potraviny. Obaly pro mražené potraviny jsou vyrobeny ze speciálních plastových folií, které jsou přizpůsobeny do mrazících boxů. Vhodné typy obalů jsou například sáček se střemi sfáry, který může být vybaven uzavíratelným zipem. Sáček se třemi sfáry, který v tomto případě není vybaven uzavíratelným zipem, má průhledové okénko a může být také vybaven různými typy výseků pro snadné uchopení a nošení. Dalším typem obalu vhodným pro zmražené potraviny je sáček typu polštář. Sáček typu polštář se liší od sáčku se třemi sváry tím způsobem, že na zadní straně má zadní svár. Všechny naše obaly, vyrobené na zakázku s vlastním potiskem, jsou potištěny technikou hlubotisku až do počtu 9 bar. Minimální odběr činí 10 000 kusů. Pokud máte jakékoliv jiné dotazy ohledně našich obalů, neváhejte nás kontaktovat na naší mailové adrese.